Dobrý den. Já bych radši, když budete tleskat na konci. Předem to nemá půvab. Když si vynásobíte ten počet, co je tady 80 miliardami, tak budeme mít číslo, kolik je tu nervových buněk v tom sále. Protože to je jeden mozek je 80 miliard. Pak už to mají jenom papoušci a zpěvní ptáci, tohleto číslo. Ne slepice, pozor. Papoušci, zpěvní ptáci. Já neumím nic jiného než neurochirurgii, takže já musím mluvit o ní. Pokusím se to udělat tak, aby to bylo srozumitelné a aby to mělo nějaký řád a smysl, takže to bude podle tohohle obrazu, který asi znáte. Kdo jsme, odkud přicházíme, kam jdeme. A tady jsme na půdě Filozofické fakulty, což já si strašně považuji, takže děkuji za pozvání a opravdu to mám jako čest. Já jsem tady byl naposled, když jsem dělal aspiranturu, tak mě to učili komunismus. Skončil jsem tím, když jsem se zeptal té lektorky, co bude po komunismu a bylo zle. A tudíž historie tady je doma. A pokud člověk nezná historii, tak neví, kam se pohnout. A to je třeba nejen v osobním životě, ale hlavně v tom profesním. Takže kdo jsme? Já to mám celku jednoduchý. Protože táta, který mu bylo před týdnem 99, je neurochirurg. A poslední operace byla zrovna ta hemisferektomie, kterou udělal, to uříznout půlku hlavy, protože nám přišlo dítě do krče a to se dělá opravdu velmi specificky. U dětí, co mají takzvanou Rasmussenovou chorobu, teď se nám to rozšlapalo. Co? Já se radši... Jo, takhle vy mě budete natáčet, tak já u toho budu dělat nějaký opičky. A teď neurologové chtěli tu hemisferektomii. Já to nikdy nedělal, protože k tomu mám živelný odpor, že za zdravě vypadající mozek. Ta lékařka, kterou tam mám, tato taky nikdy nedělala, tak mě napadlo říct tátovi, protože tento, když si dělával, tak on asi v 6 nebo 87 tam vyrazil. Při Wi-Fi perfektní operaci, všichni nadšený, instrumentářky nadšený, pacient nadšený. A cože nechtěl, za 14 dní byla druhá. Kde to sebrali ty neurologové, nevím. Tak jsem nad tím ani moc neuvažoval a říkal jsem, tati, jdeš za týden do krče, uděláš to zas. On to odmít. Už ne, naštěstí to ta holka okoukala. Ale je to odporný výkon, to se vám přiznám bez mučení. A syn tomu je teďka 40, to je taky neurochirurg. Takže ono u nás doma na Vánoce je to tak trošku jako sjezd neurochirurgu. Což ty manželky nakonec už teď překousnou. Ale jinak jako v rámci kliniky jsme parta mladých a krásných lidí, která řeže do hlav jiným mladým a krásným lidem a to z toho prostě důvodu, že jsme se dobře neučili, nic jiného neumíme, protože kdyby jsme se byli dobře učili, tak jsme mohli být třeba bankéři, uhlobaroni nebo něco jiného užitečného. Takhle jsme zůstali u tohohle. A ona medicína akumuluje pomalu, ale spolehlivě, takže to není až takový problém. Odkud přicházíme? Otci zakladatele. Znáte, že vždycky jsou dva zakladatele. Marx, Engels, Špejbl, Hurvínek, Rimský, Korzakov. To je jedno, koho vyberete. My měli taky dva. Tohle je zakladatel mé kliniky ve Střešovicích a tohle je zakladatel Hradecké kliniky. To byla taková dvě hlavní pracoviště. A oni se samozřejmě nesnášeli, tak jak to už bývá u těch zakladatelů. Když jeden řekl, že je to bílý, tak druhý řekl, že je to černý. Ale aspoň v té době se respektovali. To už dneska se také vytrácí ten respekt. A oni moc neoperovali, protože neměli diagnostiku. To si za chvíli vysvětlíme. Takže pomalu každou operaci oslavovali skleničkou. A vidíte, že někdy přišel i ten pacient. To se bohužel změnilo. My na to čas nemáme, protože děláme markantně víc. To, proč oni dělali málo, je zásluhou toho, že jejich diagnostický procedury bylo tohleto, to je angiografie, tu vymyslel pan Egas Monic, ještě se k němu dostaneme, tu používáme dosud. A takovýhle hrůzostrašný metody, kde to jsou mozkové komory a tam se hodnotilo, kam jsou posunutý, kde je co ucpáno. Takže diagnoza zněla nádor je vpravo. Jo? Něco v tomto duchu a taková napínavější chvilka v operace byla, když jsme otevřeli tvrdou plenu, tak jsme teprve zjistili často, co jdem operovat. To změnila rentgenologie, tady vidíte magnetickou rezonanci, která je fundamentální a tady vidíte už i vy všichni ten nádor. Od té doby neurologové už nemusí mít ani maturitu, protože ono to nemluví furt, mám pocit. A nutno přiznat, že z neurochirurgu
Jediný Egas Muniz má Nobelovu cenu a nemá jí za tu angiografii, za tu jí měl dostat taky, on měl dostat dvě, dokonce byl navržený, ale má jí za lobotomii. Znáte, tu vymyslel Nicholson, přelet přes kukačí hnízdo, říkalo mi pár Američanů, že po premiéře už nikdy žádnou neprovedli, do té doby to dělali jak na běžícím pásu, tuhle tu zrůdnost, která na svou dobu byla excelentní, protože nebyly psychofarmaka. Takže na takový ty agresivní psychopaty to bylo jediné, co se dalo udělat. Já to viděl dvakrát v životě a už bych to vidět nikdy nechtěl. Ale dostal Nobelovu cenu Konrad Röntgen, to je paní Röntgenová, Konrádová. Pak ji dostal ten Egas Muniz za tu lobotomii, ale tohle je angiografie první. Hounsfield s Cormackem za MI-scanner, to je CT, počítačová tomografie. A Latrobull s Mansfieldem ji dostali za magnetickou rezonanci. To jsou vždycky takové ty originální obrázky. Ono se to pak logicky vyvíjelo. A co je teď specifické a proč to je pro nás důležité a proč je to excelentní, že my víme, co jdeme dělat předem, můžeme si to rozmýšlet. Já většinou strávím víc času tím, že špekuluju, jak a co udělat. Ta operace pak už je nudná. Centrální nervový systém, mozek a mícha neregenerují. Co my jednou uděláme, tak to je navždy. Já se omlouvám za to, že jsou ty diáky v angličtině, ale já jsem fakt neměl čas asi cflejš to předělat do češtiny. A to znamená, že my máme jenom jeden pokus. Když něco zvořu, tak je to navždy. Ale že něco jste špatně rozhodli nebo špatně udělali, to víte až potom. To je to nebezpečný a nepříjemný. A plno našich operací je preventivních, ne léčebných. Vyndáme nádor prima, ale my ho vyndáme, než udělá nějakou symptomatologii. Teďka máte všichni už CTčko doma pomalu, protože toho je po republice šílený množství. Takže každý, kdo se bouchne do hlavy, je vyfocený a nám chodí lidi, kterým dosud nic není. To je dost svízelný rozhodování, ale vždycky je to lepší. Výduť na mozkový cévě my vyřadíme ne proto, že by ta výduť tam něco dělala, ale ona praskne a toho pacienta zabije. Takže je to víceméně ten obor je v mnoha aspektech prevence. Že chceme předejít tomu, co se může stát, ale nejhorší na tom je, že komplikace obvykle té operace je přesně to, čemu chceme předejít. To je na tom nepříjemný. A teď už za mého otce to byla destrukce, vyrovnávání tlaků v hlavě. Dneska už ne, dneska už máme moc rekonstrukčních možností lecos opravit, srovnat. A pak se objevily v 90. Neurochirurgie byla na vrcholu v 90. letech, protože začaly ty rezonance, technika se zlepšila, pořádný operační mikroskopy, takže 90. leta byl vrchol a konec byl na konci 90. let, protože se objevila radiochirurgie, objevila se intervenční neuroradiologie, máme daleko lepší prášky, aspirin ku příkladu, kombinaci a najednou se objevila velmi regulérní léčebná metoda, což je vlídná nevšímavost, nedělat nic. Nebudu operovat pacienta, který mu to nedělá symptomy, kdy nádor neroste, kdy vím, že ten člověk je spolehlivý a přijde na kontrolu, na nějakou rezonanci další. Teprve, když to poroste nebo když to začne dělat trable, tak začnu uvažovat, že něco udělám. Výborná metoda. Takže dřív ti naši otcové, oni byli piloti bojových letounů. Splnit mi si za každou cenu. To je jedno, co rozflákali. Jo, vesnici kolem, sami sebe, tu stíhačku. Teďka už ne, teďka my jsme piloti aerolinek, něco zaskřípe a pryč. Dost, konec. Což je spíš taková opravdu mentální změna, ke který došlo zásluhou těch vedlejších metod. Obecná lidská představa je, že nové je lepší. Pánové tady, který mají druhou manželku, mi potvrdí, že nikoliv. Jo, to je jenom mladší obtisk toho prvního. A samozřejmě z toho, když je nové lepší, to jsou ty radiochirurgie a podobně, tak si začnou lidi představovat, že chirurgie je teda už zastaralá a bez vývoje. To je logická úvaha. Z kraniotomie, to je ten náš přístup do hlavy, se stalo sprosté slovo. Chirurgové, když nějaký řekne laparotomie, no tak na něj ty ostatní koukají, jak kdyby bylo něco hrozně špatně. A u těch endovaskulárních ještě vždycky, oni mají ten svatý grál hned za rohem. My jim dokážeme, že chirurgicky je lepší tento typ aneurizmat ošetřit svorkou, operací. A oni řeknou, no jo, to je teď, ale my máme teďka novej nějaký coil, novej nějaký stentik a to bude hned daleko lepší. Takže ten furt se to posunuje. A k tomu určitě jste slyšeli minimálně invazivní přístup.
já vám to udělám minimálně invazivně. To je komerce. Pokudli bych měl před sebou velkou operaci, tak bych si přál chirurga, který se bude minimálně invazivně chovat k tomu, co jde operovat, a ne k tomu přístupu. To dělají ty nejmladší a zase to zašívají. Ale k tomu nádoru, aby se choval minimálně invazivně, a ne ten přístup. Já když zašiju ránu, tak tam dám 3 stehy a ještě se to rozpadne, protože už to neumím. Když to bude moje nejmladší doktorka zašívat, tak tam těch stehů dá 30. Který výkon je větší, který přístup je větší? Ani jeden. No ale samozřejmě ono to má celé opačný efekt. My musíme být lepší, abychom vůbec obhájili svoji existenci. A dosud, ať je to, jak je to, tak platí, že chirurgie je nejrychlejší, nejefektivnější a nejpřesnější. A vývoj byl ohromný v posledních 20 letech. Lecos uvidíme. A to, proč chirurgie je přesnější, rychlejší, bohužel neplatí v tom, že je i nejméně riziková. Ona je stejně riziková ve většině oblastí jako ty alternativní metody. To je stejný jako gamma nůž nebo jako endovaskulární. Má tu nevýhodu, že ty komplikace, ty maléry, jsou v ten den. To je nakumulovaný do toho jednoho dne, do toho odpoledne po operaci. Tím to vypadá, že je to víc. Tohle to je radiochirurgie, to už není gamma nůž, to je cyberknife. A ta věc má tady takovéhle kamerky, takže ona umí jedním paprskem, to není už 200 zářičů, ale jeden paprsek, ona umí sledovat tu lézi. Když chci ozářit, dejme tomu karcinom plic, tak ono to umí furt cílit na ten nádor, i když ten pacient dechá, protože jinak by se udusil, než ho ozářil. Takže to už je fascinující a Unie prohlásila, že 40% obyvatelstva Unie potřebuje léčbu zářením, takže tady to vemem. Ale stejná Unie prohlásila, že 40% obyvatelstva potřebuje psychiatra. Takže tady. Jo, to máte, když máte diabetes mellitus, tak byla hranice 7, pak se zjistilo, že je hodně diabetologů, tak se řeklo, že glikem je 6,5, už je diabetes a najednou zase máme koho léčit. To si nemyslete, že my jsme tak natvrdlí a neseženem si vás. A vzhledem k těm 40% to asi bude vypadat do budoucna takhle, že nás budou honit po ulicích a ozařovat už tam. Jaká je ta představa? Nevím. Tohle to je endovaskulární ošetření výduťe. Výduť, jasný. Máte kolo, prodřete tu ten plášť, ta duše vyhřezne, co ten balonek udělá? Praskne. Tohle, když praskne, tak je to 80% mortalita, morbidita. A to neumí nic, určitě ne koronavirus. Jestli něco tak ebola třeba, nebo Maburg, tyhle ty hemoragické horečky. Ale svým způsobem je to jedno z nejsmrtelnějších onemocnění. Takže buď to můžeme odevřít tu hlavu a takhle tam dát tu svorečku, anebo můžeme cévou střísla tam zavést katetr a vycpat to takovouhle spirálkou, ještě sem dát nějaký stent. Ten výsledek je týž, naše výsledky jsou stejné u té i u té metody. Rozdíl je dramatický v tom, že tohle musíme kontrolovat pořád, protože se to rekanalizuje, tohle už nikdy. A rozdíl je v ceně, tohle stojí 50 euro a tady, když je tam ještě nějaký flow diverter, tak to stojí 15 000 euro. Ale člověk musí vybírat bez ohledu v této zemi na finance. Takhle to vypadá, takové aneurysma velké, když je vycpáno těma drátkama, ten pacient je v pořádku, jediný, co nesmí, je do vody, protože jde ke dnu, že jo, ono to něco váží, ty dráty. A takhle to vypadá velmi podobně, když je tam ten kolíček na prádlo, ta svorečka k tomu. My se dostaneme všude, tohle to je zhruba v téhle oblasti, tohle jsou hlavní kmeny cévní pod mozkem hluboko, tady někde je optický nerv, karotida, a takhle si to ještě tím mikroskopem krásně zvětšíme, takže tam vidíme perfektně a není problém. Na rozdíl od endovaskulárních, my bych můžeme ošetřit několik najednou. Tohle je z jedné malé kraniotomie, takhle pod straně, pod tím mozkem napříč, nastrkaný tam ty svorečky. Je to takový opravdu chirurgický balet, tohle to je mozecký operování a netrvá to dlouho. Máme nějaký technický problém. Jestli se mi nevybily baterky, člověče. Už tohle to by mělo být video. Ťukněte na to ještě jednou, jestli se to rozběhne. Jo, když jsem řekl, že je to rychlé, elegantní a prosté, tak tohle to je nesestříhané, když už jsme u toho aneurizmatu. Tohle je oční nerv. Tadlenc je to aneurizma, tady je čelní lalok zvedlý, tadlenc je strop očnice
Takhle ho člověk uzavře, já ještě jsem to tady dělal pomalu, protože jsem to chtěl na tom filmu, normálně to jde rychlejš. A když ho teďka ještě na závěr zkoaguluji, pozorujte, tak ono opravdu je vyřazeno definitivně a jednou provždy. Tahle teďka za tou svorkou uvidíme krkavici, to je ta hlavní tepna, co živí jednu polovinu mozku, to je tohle, to kdyby člověk přetrh, tak to stříká do stropu a to je celé. Elegantní, pěkný, jednoduchý, že jo? Není to problém, ale může z toho být problém, protože když to praskne, tak najednou nevidíte nic jiného než červeno. A když to přeženu, tak po tomhle tom já tomu pacientovi můžu říct, já už vás nikdy nepotřebuju vidět. To neděláme, to je neslušný, že jo? On přijde na kontrolu, potřesem si rukou, řekneme si, všechno je v pořádku, já mu vrátím flašku, kterou přines a zase jsme všichni spokojení. Tak budete muset, nebo vyměníme to za ten váš tady. Jo, takže tohle to je náš chirurgický tým a tohle to je náš endovaskulární tým. A jelikož to není soutěž, ale spolupráce, tak my se k ním chováme s porozuměním a tak jako by přátelsky, ale samozřejmě, že tím, že oni nejsou klinici, oni jsou radiologové, tak rozhodujeme my, protože my jsme klinici, my máme toho pacienta, my o něm víme. Tak můžeme dál. A talent je to, tohle je soubor nezhoubných nádorů, to jsou takzvané meningiomy, které jsou v oblasti, která se jmenuje petroklivální. A tohle to před 25 lety, kdybych řekl, že inoperabilní, tak mě nikdo nebude blamovat. Ale zásluhou těch alternativních metodik a toho, jak se ten obor rozvíjí, tak v současné době už je to vcelku rutinní, ne rutinní, ale operujeme je běžně, když přijdou, můžeme další. A tohle je taková ta odměna v medicíně. Tohle je mladá ženská, 30 let, 6 měsíců těhotná, ty nádory mají stejný receptory jako karcinom prsu, takže se můžou dekompenzovat těhotenství v té hormonální rozladě. A k nám přijela už na vozíku, ne úplně plně při vědomí. A teď vznikla ohromná diskuze s porodníkama. Potratit. 6 měsíci, to je blbý. Oni na to mají takový ten středověký nástroj, že to dítě rozstřihají na malý kousky a po ty kousky vyndají. Hrůza. Tak to, když jsme se z toho zpamatovali, co navrhli, tak jsme řekli tohle, ne. Porodit, ale 6měsíční, to je strašně brzo, to je nezralý a bude plicní fibroza a dítě se dožije 5-7 let. Nakonec jsme se s nima dohodli, že tu paní odoperujeme zatěhotná, abych to tak řekl, můžeme další. Tady je to po operaci. Talent je maličký zbyteček, to vy nevidíte, ale já o tom vím. A to jsme skončili po 6 hodinách. Ten porodník tam v tom milionovém vybavení našeho sálu byl s takovým, ženský to budou znát, oni mají takový naslouchátko na ten plot. Jo, to vyvinuli někdy v roce 1421. A on tam furt naslouchal na té paní a po 6 hodinách nám řekl, nechte toho. Tak jsme toho nechali a můžeme dál. A tohle je ta paní po operaci a tohle je ten capar, co tam s náma těch 6 hodin strávil a tohle je opravdu, z toho člověk má radost, to je to pěkné, hezké, má to jediný vedlejší efekt, že ho tatínek začal pít. A teď jsem to vyp. Jo. Tohle je nádor, který se jmenuje švanom akustiku. To roste na sluchovém nervu, takže symptomatologie je jednoduchá. Porucha sluchu. Užitečný sluch, jak nejjednodušejš. Paní telefonujete tím uchem. Když řekne, že jo, tak začnu brzdit, protože vím, že 40% těch nádorů neroste. A mezi těmi dvěma snímky je 10 let, paní furt tím uchem telefonuje, je spokojená. Ale první snímek je tohle. A tohle to je po 10 letech. Bohužel tím, jak nás je moc a jak všichni chtějí operovat, tak na většině míst by jí řekli a zítra jdete na sál. A paní by nejenže přišla o sluch, ale mohla by mít křivou pusu, protože ten osmý nerv sluchový jde se sedmým, což je lícní, to je mimika. A tohle jsou ty tři metody, nebo ty tři alternativy. Tohle jsou arteriovenózní malformace, patologická spleť cév. Pacienta to ohrožuje tím, že to praskne a nakrvácí do mozku. A tady jsou tři po výkonu, kdy ty malformace jsou pryč. Jedna z nich je řešená gamanožem radiochirurgicky, jedna chirurgicky a jedna endovaskulárně, že jsme tam pustili lepidlo. Mně je úplně jedno, jakým stylem toho dosáhnu, ale chci takovouhle angiografii potom a chci, aby ten pacient byl v pořádku.
A na tom je nejsvízelnější teďka vybírat, kterou tu metodu pro kterého pacienta vybrat. To je vždycky složitý, takže já to těm lidem vysvětlím, já jim řeknu statistiky, které jim jsou k něčemu, že jo, protože ty statistiky jsou pro mě. A pak je pošlu domů, přijďte za 14 dní a řekněte mi, co jste si vybrali. A zajímavý je, že i osamělý pastevec z Beskyd dokáže sám za sebe rozhodnout, že lidi přeci jenom nejsou úplně hloupí, jak se nám snaží v mnohých televizních pořadech namluvit. Nechaj si to vysvětlit. Takže je to o tom rozhodování. Tohle je můj kamarád John Garfield, který to dotáhl až na Sir John. A ten vždycky říkal, že může naučit opici operovat, tady vidíte, že to dokonce zkoušel, ale nemůže ji naučit, kdy neoperovat. A to je hluboká pravda. A vždycky tvrdil, že méně je více a více je méně. To znamená, že mluvíme o tom, kdy brzdit, kdy utéct, kdy to nedělat, kdy tam nechat radši kousek nádoru, než poškodit nějakou cévu, kdy tam radši vůbec nejít, nebo kdy začít být opatrný. Tak dobře, takže mluvíme o té vědě a umění medicíny. Takže dvoj zaslepené randomizované studie, ty jsou jediný platný dneska. A tohle je třeba jedna o tom, která léčit aneurizmata. A vidíte, že ty křivky napřed byly rozdělený. Vycházelo to ve prospěch té endovaskulární léčby, protože ten rozdíl byl menší než 0,05, takže statisticky významné, to se strašně hodnotí, bez toho teď už nic nemůžete publikovat. Ale ono po 15 letech, protože ty endovaskulárně dorůstají, se najednou ty křivky trošku otočily. Ještě to není statisticky významný, ale ti autoři, který znám, my jsme dokonce v téhle studii participovali, tak jakýkoliv nový poznatek jenom podpoří tu originální teorii, že to endovaskulárně je lepší. Víte, co jsem teďka definoval? Náboženství. Jo? Z tohohle pohledu, když nový poznatek prostě jenom podpoří to původní, vzpomeňte komunismu, kdo jste ho zažili. Tam vždycky, ať se stalo, co se stalo, tak to jenom znova ten marxismus-leninismus podpořilo. Z tohohle pohledu Freud není žádný vědecký systém. To je totéž. A je jedno, jestli to dogma mají tyhle ty tři chlapy, nebo jestli je zelený, červený, modrý, hnědý, černý, to je fuk. Tenhle člověk je Karl Popper a ten tvrdí, že, nebo tvrdil, on už zemřel, že vědecká je pouze ta teorie, která může sama sebe vyvrátit. A tohle, když má člověk v paměti nejen v medicíně, ale v životě, tak se vyvaruje mnoha chyb a nepropadne dogmatům, který se na nás valí odevšať. Ty randomizované studie jsou tohle. To je mapa. Jsou dopravní značky. Něco, čemu je mezinárodně rozumět, něco, co mě dá určitý rámec, s kterým se pohybovat, protože tak, jak voláme po medicíně založené na důkazech, tak zároveň voláme po individualizované medicíně. To je trošku v rozporu, proti sobě. Takže já použiju tu mapu. Tady vím, že z bodu A se dostanu do bodu B a co tam bude mezi tím, to dost dobře nevím. Já tam musím dojít, abych to viděl. Že to vypadá takhle. A že zrovna třeba tudy přes ten ledovec neprojdu, že musím kolem. Takže o tomhle tom je medicína, že člověk léčí jednoho a s ním se musí domluvit a nikoli jak jenom podle těch studií. Je to nebezpečný v současné době, protože ty studie se používají zase jako dogma. Pak je druhý nebezpečí u nás. Naše literatura se hemží takovýhlema kresbama. Nikdy to není fotka, vždycky je to kresba. A samozřejmě mladý adept si řekne, jožiš, to je krásný přístup, to si chci taky vyzkoušet. Zcela srozumitelné, logicky. Ale pravděpodobnost, že to na tom operačním sále bude vypadat jako na té kresbě, je asi taková, jako že tuhle paní potkáte na žlutých lázní. Nula. Nelze. Pak zas máme v oboru poděsy, který vám ukážou, máme Inda jednoho, který je excelentní a ten vždycky ukáže snímky s hrůzostrašným nádorem a řekne difficult but possible. A pak ukáže po operační rezonanci, ale jak ten člověk vypadá, to už nám neřekne. Jo? Takže cena tohodle je to tak, jako talent z těch medvědů na konopišti. Nula. A pak co se od nás očekává? Tohle to je můj kamarád, my jsme stejný ročník a on někdy v obědě mu říkám, ty Václave, jak často trénuješ? On se na mě podíval, jak na úplnýho neznabu a říkal, no denně. Tak jsem zase já na něj koukal, říkám mu, jak dlouho? On říká, 4 hodiny. Představte si to, 4 hodiny to fidla. Jo? Začal, když mu byly 2. To já jsem zjistil na písku, že jo? Když já začal mouchám trhat nožičky, tak on už preludoval někde na veřejnosti.
co jsem začal chodit na 12 let na pivo a za holkama, tak on už byl aspoň tady v republice velmi známý. A když já jsem hříz z 25 do prvního člověka, celý podělaný, tak on už byl světoznámý virtuos. Kdo děláte nějaký sport, tenis třeba, nebo co já vím, tak vždycky poznáte člověka, který se to naučil v dospělosti od toho, kdo se to naučil od dítěte. A pak jsem se ho zeptal na základní otázku. Ty, Václave, uděláš chybu? A on se zas na mě kouknul jak na úplnýho blbce. Řekl, no samozřejmě. Od nás se očekává, že ji neuděláme. Když přijdete k chirurgovi a zeptáte se ho, jaký má výsledky, a on vám řekne, že nemá komplikace, co uděláte? Správně. Prchnete, protože buď je úplně blbej a není si jich vědom, anebo vám lže. Oboje špatně. Nelze dělat bez komplikací. Naše celá snaha je dostat je na co nejmenší míru. A pak je to o vzácných onemocněních. Tohle to je onemocnění, který se objeví u jednoho novorozence na milion novorozenců. Takže v naší republice dejme tomu jednou za dva, za tři roky. To nemůže umět každý potom ošetřit, že jo? Ale každý neurochirurg by měl být schopen to zhodnotit a navrhnout léčbu, ale ne každý bude schopen to udělat. Ale bohužel u nás, jak jsme taková ta egalitářská společnost, tak jsme všichni stejní, že jo? Já když mám 5 sekundářů a mám jim napsat posudek, tak nemůžu napsat, že jeden je úplně blbej a jeden je vynikající. Já musím tak nějak jako, jo, to nivelizovat. A tomu největšímu blbci napíšu, že je hodnej na rodinu třeba. Jo, něco v tomhle duchu. Tak a teďka kam jdeme? Robotika, neurotransplantace, neuroprotézy, neuromodulace, genetika. A, dobrý. Robotika pro nás moc není, protože ta potřebuje dutinu, břišní nebo hrudní. Tam oni toho robota strčí, ten robot tam ty placinky nastrká, takhle tam dělá stížky, je to moc hezký. Tadhle si to vživím vidět. Ale má to asi nějaký mouchy, protože podívejte se tady na tu skupinu. Tam je normálně ten operátor, ten sedí takhle u toho robota a hraje si. Tady je instrumentářka, tady je anesteziolog, ten musí být u operace na neštěstí. Není tu někdo anesteziolog, abych neurazil. Ne? Ty jsou vyčerpaný kolem 11. dopoledne všichni vždycky. A pak je tam asistent a teď si povšimněte, co on drží. On má kladivo. Jo? Tam vysvětlení jsou jen dvě. Buď je to ludita a ten robot mu bere práci, tak ho chce rozflákat. A nebo je tam proto, kdyby ta věc zešílela a být taky přetáh. Jo? To já jsem moc nad tím uvažoval, nad tím obrázkem, jaký to má smysl, ale to, je to nepochybný prostě. Jo? Naštěstí je to jenom v chirurgii. Oni teďka chirurgové mají roboty, které do vás zašijou a on to udělá třeba za 2 dny. Jo? Je to experimentální takovou jako trubičku, to je robot, oni vám ho huknou do břicha, vy jdete domů a najednou za 2 dny vás začne něco dělat. Hrozný. Neurotransplantace. Je možná transplantace mozku? Proč ne? Asi jo. Proč jo? On se bude vyživovat, dál by se dělat živiny, krev. Opačně, tělo může být asi transplantovaný spíš. Jste na to přišla, vy jste chytřejší než medici naši. Aha, tak to jo. Není možná, protože ten mozek je příjemce, to tělo je dárce. Trošku průser je, že eventuální děti by měly genetickou výbavu toho těla, ale člověk je ten mozek. Ruce máte proto, aby udělali, co ten mozek chce. Oči proto, aby mozku dodali informace. Jo, prostě všecko dělá ten mozek. Srdce, to je taková blbá pumpa, to když řeknu Pirkovi, tak se může podělat. A při nejlepším si na konci života vymyslí nějaký arytmie, že jo. A teď to honí do toho oběhu, to je potrubí takový. A 20% z toho jde do 20 hmoty tělesný. A to je mozek. Jo, to tam opravdu žene komplet všecko. To játra, to je taková chemická faktory, nic jinýho, že jo. Ty jsou trošku složitější, ale taky nic moc. Ledviny, taková čistička tamhle v Troji, že jo, při nejlepší. A všecko se dá nahradit. Vemte, není tu někdo ortoped? Ne. Jste ortoped, že jo. Vy když to blbě uděláte, tak to přerazíte tu nohu znovu. A sežroubujete to znova. Tak dlouho, až si to sedne. Ono nakonec ten organizm si s tím poradí. To my nemůžeme.
A transplantace ne, talent, tohle to jsou pokusy z 50. let, tohle je ten Canavero před pár lety, to bylo u nás, to byla ohromná sranda, já říkal, jsem doma říkal, že o co, že to udělali v Číně, chtěli to udělat v Číně, neudělali. On to měl dobře vymyšlený, on toho člověka chtěl podchladit, to už jsme dělali před 50 lety, na 9 stupňů, takový zmrzlík trošku. My to dělali na pavijánech, ty vydrželi 3 hodiny, jsme je vypustili do extrakorporálu, šli jsme pryč. Sešít všechny ty měkké tkáně, kosti, to není problém. Problém je ta mícha, kterou on chtěl ufiknout hodně rychle a pak dal mezi to nano nějaký partikule. Jo? Co je nano, tak to všichni jsme z toho celý pav, že jo? Tomu nepropad akorát pan Radim Uzel a sexuologie. Ale my ostatní, když je nano, tak to musí být dobrý, že jo? A pak tam chtěl dát fuzogeny mezi ten nervový systém, na ty pahýly míchy. A ten fuzogen, to se proflák, co to je? Víte, co tam chtěl dávat? Etylenglykol. Víte někdo, co to je? Fridex. Ano, to je Fridex. To je panácea všech nemocí. Chytnete něco, šup, polejte se Fridexem, už bude dobře. Tak a neurotransplantace, to je mnohem zajímavější. Hormonální nemá smysl, protože to jsou hormony podvězku mozkového a ty umíme docela dobře vyrábět, tam to není problém. Humorální, to už je o něčem jiném. Jde hlavně o dopamin. V hloubi mozku jsou dopaminergní neurony, které produkují ten dopamin a když ho přestanou produkovat, tak ten pacient má parkinsonské onemocnění. Třes, hypomimie, blbej. Krásná taková triáda. Takže v celku jednoduchá úvaha, a to byla 80. léta, buď vzít embryonální nervovou tkáň, anebo napěstovat buňky, které budou ten dopamin produkovat a tam do toho mozku je dát. Výborně to fungovalo na krysách, trošku hůř na opicích, ale přesto se to dostalo do humánní medicíny a pár těch transplantací, tady u nás byly asi 3, ale na světě se jich mohlo udělat takových 400-500 a ono to nefungovalo. Velmi logický, velmi jednoduchý, velmi krásný, ale nefungovalo. Tak se to potichu opustilo a pak se začali objevovat lidi, který se rozhodli, že budeme rovnou rekonstruovat okruhy, dráhy, jo, při poranění míšním, při roztroušené skleróze, při amyotrofické laterální skleróze, při takových demilinizačních onemocnění. To je absurdní pitomost. My neumíme vyrobit trakař, tak si řekneme, kašlem na trakař, jdem si udělat raketu rovnou. Co bychom se zdržovali kolem nebo trakařem. Takže v současné době všechny ty kmenové buňky a podobně je komerce v rozvojových zemích. Není to o ničem jiném než o té komerci. Když vám někdo nabídne kmenové buňky a máte dost peněz, tak si je kupte, večer si je nějak hezky uvařte, udělejte si prima jako večírek se svíčkama, ale jinak to k ničemu jinému není. Zrovna s Pirkem jsme onekdy někde seděli, já mu říkám, ty Honzo, ty kmenové buňky, to bude fungovat v srdci, blbej sval, že jo? A on se tak na mě koukal, říkal, ty jsi blbej. A pak se tak chvíli koukal a pak říkal, hele, u vás v tom mozku to asi bude fungovat. Tak jsem mu to vrátil, jo, a s radostí jsme se rozešli, každý po svém. Hele, zase už jsme se zasekli. Jo, tohlete video, tukněte na to. Tohlete je míšní nádor. Ten je tady. Tady jsou, je normální mícha. A teď si představte ty miliony těch drah, co tam jdou, těch nervových výběžků. A každý má svůj nějaký cíl. Už jenom ten problém při té rekonstrukci, dostat ty správný na ty správný. Některý jdou nahoru, některý jdou dolů. To je absurdní úkol. Tady uprostřed jsou buňky, které dělají třeba pohyb, tam jsou afamotoneurony. Jak je nahradím? Teď já nevím, jak to tam mám nahradit. Mám tam dát kousek nějakých nervový tkáně a kousek nějakých kmenových buněk, kterými udělají ty dráhy. A to jsou ty nejmenší problémy, které u toho jsou. Takže tohle to je opravdu absurdní činění. Já nevím, kam bych to namířil. Můžeme dál? Kmenové buňky v současné době a ku podivu, to Američané začali používat u mrtvice. U mrtvice máte centrum toho, té ischemie, kde je ta tkáň mrtvá, pak je takzvaná penambra, to v okolí. Tam je průtok někde kolem 10-15 ml na 100 gramů tkáně a ty buňky nejsou mrtvý, ale nefungují.
A oni začali do téhle oblasti dávat kmenové buňky, které si vypěstovali někde. A ono to ku podivu velmi dobře funguje. Ne, že by ty buňky rekonstruovaly nějaké okruhy, nebo že by tam nahrazovaly tu nervovou tkáň, ale ty buňky produkují nesmírně potentní růstové faktory. A viděl jsem fascinující videa, takže jsem zvědavý na to, kam se tohle to hne a zda. To, jo, člověk vždycky, když je to z jedné laboratoře, tak by to člověk chtěl vidět z jiné laboratoře, která je schopná to opakovat. Takovýhle výzkumu už bylo plno, že to nikdo nezopakuje po tom originálním autorovi. Můžeme dál? Tohle jsou neuroprotézy. Tohodle slepce já jsem viděl prvně v roce 86. To dělali někde v Dobelovo institut v New Yorku. On má brejličky a takhle do zrakový kůry má zavedeno 26 drátů. Ze 26 bodů dokážete složit portrét, že toho člověka poznáte. To nám tam ukazovali, to bylo fascinující. A najednou tenhle slepec, on řídil auto. On zacouval do garáže. To já nedokážu. Jo, a vidím dobře. Ale po 30 letech jsem žádný jiný podobný film neviděl. Furt je to tenhle ten jeden jediný. Teď to dělá kamarád někde v Alicante, Američani tam přijeli, že jo, chtějí zkoumat na Španělech, nechtějí zkoumat na Američanech, celku logicky, že jo, to je náš osud trvalej, že jim děláme všechny studie. A tam dokázala slepá ženská rozeznat světlo a tmu. A bylo to pro ní tak fascinující, že když to přestalo fungovat a ona zase přestala to světlo a tmu rozeznávat, tak upadla do depresí, byla špatná. Sluchový implantát přímo na mozkový kmen. Viděl jsem film, kde se dva hluchoslepí baví o Shakespeareovi v parku na lavičce. Neuvěřitelný, to si člověk řekne, to je fascinující. U nás se jich udělalo asi 5. Já jednoho z nich potkal někde na tenise, on tam byl s babičkou a Pepíček stál zády k nám. A já jsem té paní říkala, babi, jak Pepíček funguje, jak se naučil s tím zacházet. Říkala, no je to výborný, podívejte. A zařvala Pepíku. A teďka v celý Prahy 5 se otočili všichni Pepíci, jenom ten náš furt zíral ve svém směru. Takže taky to má nějaký mouchy. Umělej pohyb. Každý ochrnulý je schopen chodit a ještě ke všemu, když mu udělám nějaký takovýhle stimulátor, třeba na svaly nebo na periferní nervy, to jde, to není takový problém to překlenout, ale je to energeticky nevýhodný, navíc vidíte, že jako toho nese dost. Tohle je první zajímavý, který má podle mě půvab. Tohle je Karlík Liu z UCSF San Francisco a tenhle ten nešťastník je chlap, který mu ve válce gangů v Los Angeles prostřelili C01, komplet leze, takže on je pentaplegický, on ani nedejchá sám. A on má zavedeno do motorické kůry, která dělá hybnost takovýhle elektrody, a teďka on se učí a ten počítač se učí. A opravdu to dokážou to, co on myslí, převést tadlenc na tuto umělou paži. A on zvedne vajíčko a přinese ho, jezdí myší počítače. Moc hezký, takže tady někde by možná byla cesta u těch neuroprotéz. Neuromodulace. To je fascinující věc, která zřejmě bude do budoucna asi nejvíc. Je to stejný pacemaker pomalu jako na srdce. To není nic jiného, že jo? A ten, já nevím, kolik vás ho tu má, ale naši kardiologové, ta půlka bude mít stent a tady ta bude mít kardiostimulátor, že jo? To oni dají každému, kdo jde kolem IKEMu. A my to používáme v celku rutině na bolest. Takhle na míchu to položíme, když to je třeba po 5 operací plotýnky a ten pacient furt zkuhrá, tak dostane takovýhle stimulátor. Pak jsme dělali talent, že jsme to dávali na motorickou kůru, to je podle nějakých Francouzů. Ty ženský nějaký potrhlý ORL doktor vyměnil v oba čelistní klouby, protože jí bolela hlava. A potom, co jí to udělal, tak ta ženská už nebyla schopná ani vylízt z baráku. Tak jsme jí tohleto dali na motorickou kůru a ku podivu to zabralo. Ale modulovat ten nervový systém lze kvůli plno růst chorobám. Docela dobře to fungovalo u depresí, ty to ale nechtěli, ty pacienti sami, což je zajímavý. Jsou to všechno experimenty, o čem mluvím, nic v klinické praxi. Takže teď se to používá u těch OECD, to jsou ty obsedantně kompulzivní poruchy a ku podivu to funguje celku dobře. Francouzi to dávají u opic na obezitu. Jo, má to mouchy, když se to trošku hne nebo dají jiný herci, no tak ta opice tlousne, že jo, ale je to pěkný. Ale šlo by to použít u kdečeho a zřejmě do budoucna k tomu dojde. Jde jenom o to definovat ten cíl. Jo, máme 7 teslový rezonance, to přitáhne auta z parkoviště a člověk tam vidí všecko.
A je to logický z mýho pohledu u těch fokálních funkcí, kde já znám to centrum a znám, co to dělá. Takže si dovedu snadno představit, že budu modulovat v mozkovém kmeni jádro, který je zodpovědný za krevní tlak a kam půjdou všichni, co léčí hypertenzi, že jo. Totéž glykemie. To je fokální pěkná funkce, kterou lze najít. Ale bohužel tohle to vzali do ruky takový ty neurovědci, takže se pustili rovnou do globálních funkcí, jako je vědomí, paměť, kreativita a podobně. A je to podobné jako s těma transplantacema. Kolo nedokážem, tak jdem rovnou na něco mnohem složitějšího. Ale někde to má nepochybně budoucnost. Oni, to je všecko z teorie grafů. Ta randomness od nuly do jedné a všecko je to v těch uzlech, takže oni hledají ty uzly, kam by se ta elektroda zavedla, kde by modulovala. A tohle to je taková současná, ne hit, ale něco, podle čeho se ten mozek dělí, že tam je default mode, to je, co dělá mozek, když nedělá nic, executive network, síť, která dělá to, co po něm chcete, a to je minimum, co my po něm chceme. On dělá 99% toho sám. Do vědomí vám pustí opravdu zlomeček. Autořídíte, aniž byste o tom věděli, že jo. Federer taky nepřemýšlí, jak tu ruku dá, co udělá, ten to prostě automaticky. A Salience Network, která to přepíná, ty dvě. Když se na to člověk podívá, tak to jsou ohromné oblasti. A podívejte se tady na jednu publikaci a druhou publikaci téhož. Ono si to nehraje. A teď tam něco do tohohle dávejte. Jo? Kdyby to sedělo aspoň, ale tohle to nesedí. Tadle zdefinovali kognitivní sítě. Dokonce mají názvy PVDMN, já nevím, co to znamená, ale oni to asi vědí. Ale to, když překrejete, tak je to celý mozek. A pak, co mi na tom nesedí, je to, že ono to počítá s tím, že ten mozek je anatomicky symetrický. To je, ale funkčně ne. Obě ty hemisféry jsou úplně jiný. Každou máme na něco jiného. Takže tohleto si myslím, že by mělo jít o nějaký ten stupeň dál. Umělá inteligence. Jde o to najít interface mezi nervovou tkání a strojem. Všichni to máme distančně, protože všichni koukáme na počítače. Ten vám neuvěřitelně zvětší paměť, takže tu vlastně už nemusíte někdy použít. On to všecko ví, ale nic za vás nevymyslí. Není schopen těch výsostně lidských věcí, které jsou inteligence, to znamená kreativitu, to vám žádný počítač neudělá, emoce, individualitu, intuici, není schopen generalizovat ten počítač. Není schopen počítat prediktivní chybu. To je to, že vy vlastně furt předvídáte, co bude. Ten mozek to pořád předvídá a počítá si, kam se to hne. A ve skutečnosti tohle mi vysvětloval nějaký expert na počítače, že všechny současné počítače jsou pořád ta Turingová mašina, co za druhé světové války vyluštila Enigmu. Ten Turing to měl nějaký dlouhý, nekonečný pás papíru a tam to, nevím, jestli tu je někdo, kdo tomu rozumíte. Já to nikdy nepochopil, ale mám doktora, který má i matfiz k tomu a ten mi vysvětloval, že vlastně mezi tímhletím principu a současnýma počítačema není rozdíl. A pokud tam bude nějaká umělá inteligence, tak to nebude nikdy na silikonu. Vždycky to bude na uhlíku, protože uhlík je základní stavební kámen všeho živého. Takže chci-li tohleto živé, tu kreativitu, intuici, tak to musí být uhlík. Takže ne silikon voli, ale carbon voli by mělo mít smysl. A tohleto je hlavně, že profesor Mařík, jestli ho znáte, Institut kybernetiky, tak ten postupně se dopracoval k tomu, že v těch jeho robotech, což jsou absolutní blbci, musí být biologická hmota. On je to naopak. K té biologické hmotě musí přijít ta mašina. Ale krásně se můžeme hádat. Takže takhle by to nějak mohlo vypadat a pak to bude takové, že přijde továrník a řekne, že potřebuje zítra 10 raketových vědců, tak já vezmu 10 pastevců z hor, strčím jim tam čip a druhý den mu vrátím 10 raketových vědců. A to je pěkný malér, kdyby tohle to šlo. Dovedete si představit, to je Aldo a Huxley, konec civilizace. Kdo by chtěl být tak tou gamou, co zametá dvory, že jo? Každý by chtěl být alfa. Takže tohle to má limit opravdu etický, který možná relativně brzo budeme muset řešit a svým způsobem už to nebude homo sapiens, ale nějaký homo technologicus. Jestli se tam někam dostaneme, tak si myslím, milovat to budou armády, že jo, všecky.
takový to už vidíme, jak ten Schwarzenegger, to je takový ten svalnatý trumpeta, že jo, co všecko zvládne, ale ono by to ten organismus zvládnul, když bychom mu dali nějaký čip. A pak je to genetika, tam opět dá ohromné možnosti, co léčit, a víceméně se asi medicína přesune do té prevence, ale zároveň tam je to nebezpečí těch designer babies, že přijde černoska z Ghany a bude chtít mít blondětý dítě s modrýma očima, s IQ 160. Takže tohle to jsou dvě oblasti, kde opravdu hrozí lidstvu relativně výrazné nebezpečí. Ale abychom to trošku vzali vážnější. Světová zdravotnická organizace před pár lety pochopila, že klimatologové jí sebrali takový ten nástroj děsení populace, že jo? Tak se rozhodla, že to bude dohánět a vydala tohleto 10 největších zlozvyků, která si ničíte mozek. Prosím vás, koukněte se na to a dejte si na to pozor, protože nepochybně je to všecko podpořené nějakými těma randomizovanými studiemi na 10 000 probandů. Mě osobně děsí, že budu blbej, když budu mít v noci na hlavě polštář. Tomu se vyhněte za každou cenu. A tady úplně na konci vidíte, že každý, kdo málo mluví, tak je blb. Ale hol to řekla Světová zdravotnická organizace v Ženevě, tak to musíme brát vážně. No a pak je to, zase už jsem se zasek. Kam jdeme? Napřed takový ty nepříjemné věci. V roce 2003 jsme měli 2300 operací na 1 milion, tehdy v Británii dělali 800 na milion. Pozor na to, onemocnit v Británii. Šup na nějaký dopravní prostředek přes kanál. V roce 2018 my už jsme měli 3300, kolik měli Britové, nevím, ale my jsme suverénně na špičce, nejen v těch stentech, ale i v tomhle tom. Je to špatně. Jo? Těsně za náma kulhají Rakušani, Němci, Švýcaři, ale to, co děláme my, ne? Je to dáno tím, že my máme na 10 milionů 16 oddělení, což je minimálně o 6 víc, jak uvidíte za chvilku, a že máme jednoho na 50 tisíc, jeden neurochirurg na 50 tisíc obyvatel. Ideální to mají Holanděni, tak jeden na 100 tisíc. Ale u nás stát rezignoval na jakoukoliv regulaci v tomhletom. Odborné společnosti mají legislativně váhu holubářů nebo filatelistů, takže nám nikdo nemusí naslouchat a záleží to na tom, jak doveme. Nejnižší v tomhletom jsou Japonci, ty mají jednoho neurochirurga na 10 tisíc obyvatel. To už se operují vzájemně, že jo, tam jiná cesta není. A samozřejmě je logický, že tohle nejsou čísla naše, těch 50 a 30, to jsou čísla endokrinologů a adenomu hypofýzy. Oni původně chtěli, aby to bylo 100 operací za rok na to centrum, který to má dělat, pak zjistili, že tohle to nejde, aspoň v tom rozvinutém světě, tak řekli 50 jako optimum, ale dokonce šli dolů až na 30. Proč myslíte, že 50 operací za rok? Alespoň. Ano, jedna týdně, tím je to rutina, tím je to otrava pro nás, ale pro toho pacienta je to bezpečný, protože když je operace dobrodružství, tak to, tam je riziko inherentní. To nenesu já, to nese ten pacient, že jo. Já se neříznu, maximálně kuchnu instrumentářku, ale ta je tam proto, aby držela, že jo. Takže tohleto. A teď se podívejte, jak to u nás vypadá. Můžem? Tohleto jsou ty nezhoubné nádory, to je to, co všichni operujeme nejradši. A tady máme za 10 let, jak to vypadalo v republice, končí to rokem 15, já teď se chystám v roce 20 to udělat, tak těch 30 za rok splňuje přesně polovička z těch 16 a tohle to, co dělá těch zbylých 8, by snadno absorbovalo těch prvních 8. Takže tohle to není zrovna blahodárný a jako určitě bych nechtěl v rybitví si nechat dělat meningiom lokalizovaný kdekoliv. Další, protože za 10 let jich měli 10, no tak to nemá smysl, že jo, to dělat. Můžeme dál? Tohle to jsou hypofýzy, to je ten podvěsek mozkový. A tady vidíte, že těch 30 sotva splňují 3, ale tadyhle v hrobu, no tam asi rovnou, že jo, půjdou. Takže tohle je u nás to úplně nebezpečný, ale my se furt tváříme, že všichni umíme všecko. A sebe těší diagnózy klidně v hrobu udělají. Pak ho tam uložej, že jo, a můžem dál. Co? Nemá to daleko. Nemá to daleko, no. To je u Teplic. My jsme měli... Kdysi já byl v Ústí dlouho a hrob je město u Teplic, tam jak je bouřňák, jestli to někdo znáte. A přišel z hrobu pacient jménem Smrt. To bylo vrcholný. Jo.
tak mu můj první šéf vyhověl. A pak máme něco, co je European Working Time Directive, nařízení o pracovní době. O to se nám postaral ten Špindla, ten introvert, jestli si ho pamatujete. Jo? A mnoho jiných. Ve státech omezili pracovní dobu na 80 pro rezidenty, pro mladé. U nás se to týká všech, včetně armády. EU, když bude bojovat s někým, tak ve 2 odpoledne řekne a dost pro dnešek. No? V Japonsku nemají limit a my máme 42,5. To znamená, že se nikdy nesejdeme všichni, tam, kde dřív byli 4 doktoři, tak jich potřebujete 40. Ten pacient nikdy nevidí stejného doktora dvakrát, protože jeden ho přijme, pak má náhradní volno, druhý mu napíše medikaci, pak má taky náhradní volno, třetí ho odoperuje, ale pak už nepřijde, protože nesmí. Oni to budou hlídat brzo, jo? Aby jsme náhodou to nepřeháněli. A pomalu, ale jistě, oni jsou dobře odpočatí, ty mladí, a plní dojmu z rodinného života. Tam je taky nařízení 11 hodin ve 24 hodinách v jednom kuse odpočívat. My jsme to zkusili doma. Jo? Lehli jsme si se ženou na zahradu a že 11 hodin budeme odpočívat. Po 5 minutách jsme se tak jako začali ošívat. Po 10 jsme se pohádali a po 15 jsme šli něco dělat, že jo, logicky. Ale oni jsou plně dojmu z rodinného života. Ale taky nabídou mentality dělníka od pásu, což není to úplně dobrý. Tohle to je Británie, tam oni mají ten národní zdravotní systém, že jo, který okopírovali v 50. letech prý, nevím jistě, od nás. A ta jejich, která se stará, je třetí největší zaměstnavatel na světě. Na těch malých ostrůvcích má 1,4 milionu zaměstnanců. Před nimi jsou indické železnice a největší zaměstnavatel na světě je čínská armáda. Jo, a teď si to představte, 4:1 jsou administrátoři na každou sestřičku, každého doktora. Tam ho 4 hlídají. U nás je to tak 2:3:1, ale pořád je to lepší než ta Británie. Britové jsou nejen takový jako socialistický v tomhle, ale taky, když přijde nařízení, tak ho i hned splněj. Takže když přišlo to nařízení o pracovní době, tak oni to rovnou přijali a najednou zjistili, že jim chybí 9 000 mladých doktorů. Proto taky všichni naši tam našli místo. Mně se kamarádi z Německa ptali, máš někoho, kdo umí guten tag? A jen jsem řekl, že jo, dej mi ho, pošli mi ho. Jo? Takže proto ty naši to tam našli. Ale na druhou stranu i hloupej Honza šel do světa, takže já bych to skoro dal povinně, a jdou ty lidi ven. A dřív jsme měli zhruba 32 000 hodin na to vychovat nového neurochirurga. Teď komora chce 60 měsíců nevíc, takže to na to máme 11 000. Za 11 000 hodin v průběhu 5 let já ho to nenaučím. Ať dělám, co dělám. Navíc těch pacientů není tolik, těch pracovišť je moc, takže splnit to chirurgické penzum je neuvěřitelně svízelné. Nevím, jak v ortopedii. Cože? 70 měsíců. No je to složitější. Jo. A nebo je druhý vysvětlení. Ale to, na to přijďte sám, jaký je druhý vysvětlení. No jste blbší. Mě zvezli, ale tohle člověka musí napadnout, jo. Došlo to tak daleko, že kamarád v Mnichově, za ním přišla baba z magistrátu, říká, pane profesore, vaši doktoři jsou tu moc dlouho. A říká, no jo, baví je to. A on říká, to nemůžou, no tak on ji vyhodil, že jo, já bych udělal to tež. Baba byla za týden zpátky 15 000 euro pokuta. To kdyby mě udělala, že jo, tak se zařadím mezi ty v exekuci, nebo jak jsou těch pastech. Druhý kamarád v Lozán, ty platili 2 ničemům, který vyhodili. Oni pak zažalovali, že je tam drželi dlouho, tak jim platili 80 000 franků pokutu ze svýho. A není daleka doba, kdy budeme mít nějakou policii, která to bude hlídat, že jo? Protože já přijdu domů, pustím počítač, že je tam úplně totéž, co v tom špitále, takže já prostě kontinuálně pokračuju a takhle to dělá většina mých doktorů, ale to přeci musíme tohle nějak hlídat, abych si doma nečet třeba odborný časopis nebo něco takového. To... Jo, to musí být nějaký velký bratr, který to bude hlídat. Tak a potom my máme tu nevýhodu, že si nějak furt neuvědomuje, že za hranicema naší země jsou jiné země. My jsme relativně provinční v tomhle tom. Tady na té mapě Čechy ani nenajdete. Jo, je to tady hned vedle Slovenska, kdybyste potřebovali najít. A tohle je neurochirurgická mapa. To je podle počtu neurochirurgů na 1 000 000 obyvatel.
Najednou oteče Indie, Čína, samozřejmě celá Unie, Ameriky zůstanou v celku proporční, ale prakticky zmizí Afrika. Tam je jeden na 8 milionů obyvatel. To je neuvěřitelný. Tam prakticky nejsou schopni skoro ničeho, takže my se jim tam věnujeme, my tam dost jezdíme všichni s radostí. Jo, takhle to tam vypadá, tady necháme toho Černocha pracovat a já se Španělem na něj čumíme. A to byl pacient, takovýhle CTčko mi tam podhodili, takovouhle hlavu měli, já jsem říkal, dobře, to vyndáme, to byla takhle tvrdá kost. Takže oni měli dva vrtáky, ty jsme přerazili během chvilky, tak jsem chtěl žilyho pilku, to je takový drát omotaný druhým drátem a takhle to tam taháte, tím tu kost proříznete. To hledali hodinu, našli jednu. A tu jsme samozřejmě přetrhali, teda on ji přetrhal, ne my. A nakonec jsme se tam nějak prohryzali, tady vidíte, že je taková ohryzaná. Takže my jsme odjeli a v 2 milionový Mombase nebyli schopni se dostat do hlavy, protože neměli čím, úraz, cokoliv. To je opravdu situace, která je neuvěřitelná, nepochopitelná. Tam na tom kurzu pak za mnou přišla tato, aby jsme se spolu vyfotili. Já jsem to dobře nechápal, proč, ale pak jsem se s ní vyfotil. No. Ze Sudánu byla. No ale máme čas na to pořádat sjezdy a bavit se, že jo, konferencema, tohle to jsme dělali od 2018, člověk bohužel musí strávit pak hodně času takovým dřepěním, máme čas publikovat, takže tohle je pár knížek, tohle nejlepší, tady jsem zjistil, co teprve ten Springer, kdy každý z medicíny si sedne na zadek, když u Springru mu něco vyjde, tak oni nám dali do mě a doktoru, docentu Bradáčovi po 200 euro, ale jsou natolik natvrdlí, že mají na webu, kolik se toho prodalo, kolik se stáhlo kapitol, takže oni už na tom vydělali 1 000 000 euro. To člověka tak trošku naštve, že jo? Ale budiš. Z grantů jsme vytahali od všech zhruba za 20 let kolem 500 000 000. Tahle jsme dostali cenu dokonce ministra. Je to tak malý, protože je to podepsaný doktorem Davidem Rátem, který tehdy byl ministr. Takže to tam moc neukazuju. Tahle máme nějakou akreditaci na náš výukový program postgraduální na atestace z neurochirurgie. Má to jednu jedinou, nemá to žádnou výhodu, má to jednu nevýhodu a to tu, že každý Pakistánec a takhle napíše, že by to u nás chtěl absolvovat, protože se chce dostat z toho Pakistánu do Evropy. Takže my jim napíšem, že to jako nejde, protože neumí česky, což je výhoda ohromná se takhle vymluvat. Máme čas chodit po různých těch tady, tohodle já si strašně vážím, protože podívejte se, kde je Honza Pirk. Jo? Konečně je někde v té třetí řadě s tím srdcem. To mě udělali radost tehda. Já už nevím, kde to bylo, ale taky jsem mu to hned ukázal, nebo moc krát už jsem mu to ukázal. Čas psát knížky a podobně. Čas operovat zvířata. Tohle byl největší nádor, který jsme kdy vyndali, ten měl 20 kilo. Lenochod, orangutan. Ty psi jsou na tom hůř. Tohle jsou ty ošklivý nádory, co jsem vám ukazoval na začátek, že by se klidně mohlo říct, to je inoperabilní, tady to má pes. Tohle ho vidíte, ten nádor. Tohle je mozkový kmen psa, ten má ohromnou nevíru. Tohle my, když uděláme u člověka, tak zůstane 10 dnů na intenzívce, dejcháme za něj, že jo, všecko, jo, on si tam jen leží. Ten pes ne, ten pes musí odpoledne hlídat barák, že jo, takže ten jde domů. Ten žádný výhody nemá. Já sbírám brouky, jeden z mých doktorů sbírá brouky, dokonce už víc sbírá brouky, než dělá tu medicínu, takže s Japoncem, který je původem gynekolog, publikují o těch broucích, tady mají chybu teda samozřejmě, ale na to. A celý to je o tom, že mě je fuk, jestli takhle najdu novýho brouka v Mexiku nebo v Číně, anebo jestli mi dám takovejhle nádor z horní krční míchy, protože mě to baví. A když člověk dělá něco, co ho baví, nebo koníčka, tak vlastně nepracuje. A z tohohle pohledu já můžu říct, že jsem v životě nepracoval ani den. Což je asi největší štěstí v životě, že jo? Tak talent, kam jdeme, to už ale vynecháme, že jo? Čas se asi naplnil, ne? Dobrý, tak jo, můžete ještě? Jo. Jo, nechce se čůrat starším. Ne? Tak dobře, to pak vystřihnete. A talent zhruba 70 tisíc až 50 tisíc před naším letopočtem v té východní Africe došlo ke kognitivní revoluci. 70 tisíc jsme prvně vyrazili do Evropy z té Afriky a neandrtálci nás strašně snadno zahnali zpátky, protože to bylo jeden na jednoho a oni byli silnější. Tak jsme tam 20 tisíc let zase seděli v tom Gorongoro a zásluhou ženských
Opravdu asi zásluhou ženských. To je, on je to teorie, ale zní to velmi plauzibilně. Oni drbali. Oni seděli, že jo, sbírali ty bobule, hlídali ty caparty a mezi tím si mezi sebou povídali, jak ten jejich lovec je připlblej, že jo, o čem jiným by se ty ženský bavili. Ale tímhle drbáním se naučila ta tlupa komunikovat, takže když jsme pak přišli 50 tisíc let do Evropy, tak jsme ty neandrtálce velmi snadno smázli, protože už to nebylo jeden na jednoho, ale tlupa na jednoho. A najednou, kde byli neandrtálci, že jo, kolik jich máme asi, my máme asi 4% jejich genetického fondu, to jak, že jo, co dělají armády, když postupujou. A ty, co šli na východ, ty, co jsou teď orientálci, tak ty mají asi 8%, ty byli takový nějaký nenasycenější. 5 až 3 tisíce je zemědělství, zas to hodilo ty lidi dál. Pak se objevuje Gutenberg, to byla ohromná revoluce, knihtisk. Jo? Najednou ty informace už nebyly exkluzivní. Přichází technická revoluce v Anglii, 2000 přichází to, co teď zažíváme, informační revoluce, to je internet a všechno ostatní, to absolutně změnilo náš život. To možná to ještě ani nechápeme, ale tam třeba patří ty neuromodulace a tohle všechno. Takže nepochybně přijde něco, čemu říkám mozková revoluce, ale kdy to bude, to já nedokážu odhadnout. Ale určitě k tomu dojde. A všechno se to zrychluje, ty intervaly se zkracují. A kdo čte Vojnu a mír teďka? Kdo jste četli Vojnu a mír? Kdy? Dávno. No, teď lidi čtou SMSky a nedej bože, aby někdo napsal něco takového. A už zas. Ale to je zajímavý. Já to vyměním za ten váš pak. Tam se podívejte, puste to. Znáte ho, toho člověka? To stačí. Nebo ho chcete? Ne. Tam je první střih za minutu a půl. Puste si kdokoliv, jakýkoliv film ze 60. let. To bude neuvěřitelně pomalý, to se budete nudit, budete chodit někam a koukat a ono se tam nic nestane, že jo. To byl ten Bergman, to začali a na konci tam byli ty sami, akorát jeden byl mrtvej a nic. A teď puste tohle. Stačí. Ty záblesky, na co bych to použil v experimentu? Záblesky se používají, když v experimentu chci vyvolat epileptický záchvat. Jo, ale to jsou půlvteřinové šoty. A tohle to je celý náš život, se v tohleto jako začíná měnit. A je to tohleto, ty mladý. My přijdeme mezi operacema na sesternu, tam sedí 3-4 naše instrumentářky. Oni se s náma nebaví. Oni mají ty mobily a teď si to posílají. Já mám v podezření, že tam jako si píšou, jaký my jsme blbci, že jo. Ten co tam s nima sedí. Takže takhle to teď vypadá. Bohužel, můžeme další. Takhle jsme my staří, že jo, natvrdlí, blbí. Tohle to je paleobotanik, docent Pokorný, někde si v Africe dřepíme, žádný mobily, nic. Ale najít dneska už místo bez mobilu je strašně svízelný. V Číně vylezete na 4000 horu a on je tam signál. Jo? A jste tam první, tam nikdy nikdo nebyl, ale oni tam ten signál mají. Takže hledat místa bez signálu je dobrý, protože nejen, že vy se někam dovoláte, ale oni taky ví, kde jste, s kým a co tam děláte, že jo? Což není zase tak úplně příjemná. Tak a tohle to je asi finální. Tohle jsou dvě souměřitelné entity. Jediný dvě v celém známém univerzu, nebo co. Tohle je vesmír a tohle je mozek. To jediný se dá srovnat. Ten mozek nejde srovnat s ničím jiným. Nikdy ho nepoznáme, protože na jeho poznávání používáme než ten mozek, takže to nejde. Ty křivky se nikdy nesejdou. A tohle to, co vypadá velmi složitě, je ve skutečnosti dětská hračka. Víte někdo, co to je? Co? Roztahovací koule. No pak, myslíte kaleidoskop roztahovací kouli? Teď jsem na to viděla někde reklamy, je to takhle malinký a dá se to... To není ono. To není roztahovací koule. Ano. To je celosvětová mapa internetu. Jo, ty uzle, jednotlivý, všecko. A proti tomuhle, nebo proti tomuhle, je to nic.
dětská hračka. Primitivní, jednoduchá a nezajímavá. Tak, to je všecko. Děkuju. Já vám dám teďka ten drátovej, abyste mohli posílat mikrofon. Jo. Děkuju, ale já nemám co přidat, že jo, jako. Ký dotaz z publika, než začneme elektronické, že by ne? Jinou dobrá. Tak Pavel by rád věděl, jaký vliv má běžné vysokofrekvenční záření vytvořené člověkem, třeba rozhlasový televizní signál, Wi-Fi, GSM, GPS, na mozek? Žádný. Není prokázáno vůbec nic. Děláte v ČEZu asi, že jo? Nebo v Telekomu. Ne, ale opravdu není nic prokázáno. Se, že teplo mozku škodí, to je to spaní pod polštářem asi, znamená to, že při pobytu v sauně si nevědomě ubližujeme, zabíjíme neurony? To ne. Ten mozek je velmi dobře krytý. To je nejvíc bráněný náčást organismu. Kůže, pod tím jedna vrstva, pak je ta tvrdá lepka, že jo, kterou nic neprojde, pak je tvrdá plena a pak je tekutina. Ten nervový systém ve skutečnosti plave v takové tekutině. Takže jako to asi dřív schoříte, než vám schoří mozek, takže to ne, ale saunu ne. Já jsem viděl nějakou telemetrii, kdy ten trouba pak hupne do té studené vody a v té chvíli má tlaku 320, což si koleduje o krvácení do mozku nebo kamkoliv jinam. Takže mozek sám ne, ten je velmi dobře chráněný. Dobrý den, mají leváci na rozdíl od praváků výkonnější mozek nebo naopak? Existují mezi těmito mozky nějaké rozdíly? Předem děkuji za odpověď. Blbost je všeobecná. Takže jsou blbci leváci, jsou blbci praváci. Těch praváků je víc, protože praváků je obecně víc. Ale frekvence blbosti je stejná. Leváci mají jednu jedinou výhodu, protože plnost z nich není vyhraněných. Takže oni nenutně mají ta řečová centra, která praváci mají v levé hemisféře a která při mrtvici můžou utrpět velmi značně, tak oni to tak vyhraněný nemývají. Ty, co nejsou vyhraněný leváci. Takže oni tyhle ty nemoci můžou líp snášet. To mají určitou výhodu. Zase hůř píšou, že jo, protože si to stínějí. Dobrý den, rád bych se zeptal, jak je to s regenerační schopností mozkové tkáně. Je mozek schopen regenerovat? Výzkumy na toto téma nejsou jednoznačné. Ale jsou. Jediný, co regeneruje, je čichový epitel. To je to, kde čichový nerv opouští lebku. Tam je to čichový nerv a zrakový nerv nejsou pravé nervy, ale výchlipky centrálního nervového systému, takže neregenerují. Ten blbec s tím mozkem navrch už před 20 lety, že bude transplantovat celý oko. To taky nejde, protože ten zrakový nerv nezregeneruje. Ale čichový nerv tam, kde prostupuje kostí, tak v téhle oblasti je patrná určitá schopnost regenerace. Ale to je všecko. Zatím nebylo nikde nic prokázáno. Říká se, že člověk má nejvíc schopností a nejvíc neuronů ve 18 letech věku, kdy maturuje ten nervový systém a pak už jenom blbne. Jo, ale nejlepší jako mimikry demence je postavení a zkušenost. Takže to zase máme výhodu, že jo? Proti těm lidem. Tak stále ještě se nám nevyskytne nějaký dotaz živý? Tak tamhle vzadu. Tak než doneseme mikrofon. A ještě, počkejte, předáme mikrofon, nekřičte. Počkejte, ať. Vidím dvojmo občas a očaři mi řekli, že to není čočkama a očima a tak se, že je to v hlavě. Je to možný? Je to možný, to spíš. Četla jste hlavu 22, voják, co všechno viděl dvakrát, tak Josarien taky všechno viděl dvakrát a ten voják byl druhý den mrtvý, tak Josarien zase všechno viděl jednou. Ale ne, dvojitý vidění je obvykle porucha někde v cestě těch okohybných nervů. Nikoliv zrakové, ale okohybných nervů. 3, 4, 6. Takže tam. Opravdu diplopie není nic příjemného, protože to je efektivní ztráta jednoho oka, když to vezmete. No tak se odstěhujte někam na východ, tam jich je hodně.
Ne, ale nechte si udělat CTčko, to je jednoduchý. Tamhle pán vzadu. Tady. Dobrý večer, pane profesore. Já mám úplně jiný dotaz, protože jste taky broukolog. Tak ten brouk je strašně maličký, takže mám malinký mozek, ale musí chodit, dokonce lítá, najít si samečku, najít jídlo, všechno jako my, ale ten mozek má strašně maličký. Znamená to, že má nějak větší... Ne. Ne. Ten brouk je blbej, že jo, co si budeme namlouvat. Já nejsem žádný broukolog, já jsem lovec, já to lovím. Pak už mě to moc tak nějak jako nezajímá, ale... Já nevím, jestli ještě tyhle ty mají tu žebříčkovou nervovou soustavu. Mě to nikdy nějak moc netangovalo, tenhle vývoj. Ale opravdu na funkci nervového systému stačí relativně málo. Ale tenhle ten brouk, on to nemá rozmyšlený, co udělá. Že jo? On si nesedne a nepřečte si, nekoukne na mapu, půjdu přes tenhle kopec. Jo? To je opravdu absolutně pudový a absolutně... daný vývojem. To. Jasně, on nemyslí, že jo, ale... Že nemyslí. Ne. No, ale já aspoň myslím teda. Ale ty základní funkce musí zvládnout. No to, on to taky zvládne. On ne nemyslí, on je vědomý. Jo, to je otázka vědomí. Vědomí nikdo nedokáže definovat. Já to tady zažil, protože v rámci aspirantury nás tady učili komunismus. Jo, to bylo bizarní. A museli jsme napsat vědeckou práci o komunismu. Proč si komunisti vážou napřed pravou botu třeba, jo? Něco takové vzrušícího. A já jsem psal o vědomí. A definovat to nedokázal ani Lenin. Zkoušel to, nedokázal to. A oni měli to, že vědomí záleží na slově, na slovu jako symbolu. A to není pravda, protože to by najednou všechna zvířata byla bezvědomá. Takže ten brouk nějaký vědomí taky má, jo? Něco se tam musí dít. Ale na jiný úrovni než u nás. Vidíme tamhle ruku, vydržte chvilku, přineseme mikrofon. Ne? Jste u těch brouků? Já si myslím, že to není jednoznačně dáno, že dělají všechno půdově a nějaký náznak přemýšlení tam bude. Já jsem jednou viděl nějaký dokument, kde obdivávali tu kuličku. A jeden z těch hovniválů teda kuličku zved a vyvlíký. On druhý odešel a uplácal si jinou. Pak vzali jinou kuličku a přibili mu ji takovýmhle zahnutým drátem. Takže ten, co to zvedal, už byl druhý. No ale přišel nějaký číman a ten si ji rozpůlil, zase si ji splácnul a odkutal si ji dál. Takže i mezi broukama jsou individuality. Asi jo, ale to musím někde najít, no. Ve skutečnosti moje žena mi tohle dělá furt. Takže ten rozdíl není velký, že jo? Tak, pojďme zase na pár. Elektronický, říká se, že lidský mozek je využíván jen z několika procent. Jsou cesty, jak ho trvale stimulovat k vyšším výkonům? Jsou dvě otázky. My nevíme, nakolik ho využíváme, protože nevíme, čeho je schopen. Takže nelze říct, že na 5, na 10, na 15, na 20%. My tu kapacitu a to, co on všecko dělá, nevíme, neznáme, takže to se nedá říct. A druhé, jestli ho lze stimulovat k vyšším... Určitě lze paměť se naučit, že jo? Určitě lze učit se jazyky a podobně, ale jinak tomu moc nevěřím. Já si myslím, že je to natolik ohromné a gigantické zařízení, že když ho nějakým stylem jakoby trénujete, takže je to jako, já nevím, jezdit angličákem po dálnici do Brna. Že si toho nikdo ani nevšimne, natož ten mozek. Jo, nějaký ty, jako nemám nic proti sudoku. Hřešte si, kdo chcete, ale že by kvůli tomu byl někdo chytřejší, to si nemyslím. Má asi lepší paměť u takových věcí. Ale paměť není prerekvizitum intelektu. Naopak, znáte všichni, že jo, takový ty génie, jak dokážou z hlavy vynásobit pětimístní čísla a on si pak nezaváže tkaničku. Jo, já tam mám teďka postgraduála, který má asi 6 nebo 7 vysokých škol a neuvěřitelně chytrý, neuvěřitelně vzdělaný, ale asociál regulérní, že jo, tam vždycky je cena něco za něco. Dobrý den, už jste při operaci narazil na sexy mozek? No. Ošetřoval jsem jednoho člena rodiny toho sexy mozka.
A to bylo v dobách, kdy se platila ta 30-korunová regulační suma, že jo. Tak já jsem si jich pár nakoupil a takhle jsem to tam rozdával těm pacientům, co to neměli. A za celý ty roky, co to bylo, tak si nikdo nikdy nestěžoval až na jednoho. Opravdu, ten jediný řekl, že to platit nebudou. Takže sexy mozek, no, to je ambivalentní. Já řeknu, to je krásný nádor. Jo, to jsou ambivalentní emoce. Protože mně se ten nádor líbí, pro mě je to výzva, bude to hezká operace, bude to zajímavý, ten pacient může dopadnout dobře, je to nezhoubný nádor, ale majitel toho nádoru mi asi nebude souhlasit s tím, že je to krásný nádor. Co je pravdy na pozorování posmrtné aktivity mozku? To se objevilo někde v Mladé frontě, Babišově deníčku, že jo. Možná je to nějaký Čau lidi, nebo co já vím, ale dělalo se to na prasatech, tak možná prasata mají nějaký jiný nebe, nebo nějaký jiný to, ale u lidí nikdy, stejně tak nikdy žádný zázrak, takové ty probouzení se z komatu po 10 letech, to je všecko romanopisectví, to není reálná medicína nebo reálné ošetřování. Takže nějaká posmrtná aktivita, to je hmota, ten mozek. Když rozflákáte počítač, tak už vám taky nic neudělá. Takže když ten mozek zemře, tak pochybuju, že by byl schopen něco udělat a že by tam nějaká aktivita tam může nějakou dobu přežívat, protože ty filogeneticky nesmírně staré struktury v mozkovém kmeni a tak dále, tak ty jsou daleko odolnější na nedostatek kyslíku, nežli ty, ten neokortex, ten velký mozek. Takže něco tam může být, ale to je nepraktické. S jakou největší nebo nejzajímavější anomálí mozku jste se dosud setkal? Anomálí? To bývaly různé ty rozštěpové vady, když už vezmeme anomálí. To naštěstí už není, protože gynekologové mají testy, kdy dokážou tu rozštěpovou vadu odhalit včas ještě na potrat. A jde o to, opravdu tohle to neudělat, protože ty výsledky u těch rozštěpových vad byly hrůzostrašné a to byly anomálie, že to dítě mělo takovou jakoby druhou hlavu. Tam nebyla nervová tkáň, ale taková amorfní hmota. To byly vcelku jednoduché operace, to člověk to uříz a jenom zašil kůži nad tím. Ale pak byly rozštěpy míšní, to byla anomálie a to bylo ohavné, protože ty děti všechny měly hydrocefalus, takže byly pitomé a bývaly paraplegické, protože ta mícha byla zničená. Takže, a anomálie není žádná operativa hezká, protože vrozenou vadu neuděláte nevrozenou vadu. Tam jenom udržujeme a tomu pacientovi vždycky vysvětlíme, když už něco takového jdeme dělat, že za úspěch budeme považovat, když to zůstane takové, jaké je to teď. Tu poruchu, kterou máte teď, tak ta vám zůstaneme a bude-li ještě za 5 let takováhle, tak budeme všichni hrozně spokojení. Kdybyste měl možnost získat teď odpověď na jakoukoliv vaši otázku, o které víte, že zřejmě nebude nikdy zodpovězená, jak by zněla? Dáno v té otázce přeci, ale nebude nikdy zodpovězena. To já nevím. To už se dostáváme do těch dogmat, že existují otázky nezodpověditelné. To já si nemyslím. Já si myslím, že nakonec se najde vždycky odpověď. Jo, jestli je správná nebo ne, to těžko říct, ale která z nich, no, já nevím, asi bych, by mě nejvíc zajímalo, jestli opravdu bude někdy možný propojit přímo mozek s nějakou tou technologií. To by asi mě zajímalo. A nebo z čeho vznikají blesky, tomu já nerozumím, že jo. Já jsem jak ten mongolský šaman, kdy oni se optají, co to je tam. A on říká, no to jsou blesky. A to jsou blesky? No, to jsou elektrické výboje, když se z oblohy. On říká, no dobře, jak vzniknou, no, oni vznikají, když se tam ty draci srazejí. No tak to já jsem na téhle úrovni. Tak máme nějaký dotaz z publika? Tak předávám. Já bych se chtěla zeptat, jestli je možný, když někdo prožije nějaký traumát a zůstane to nějak na tom mozku, tak jestli se to dá nějak jakoby odstranit nebo ne? Já vám blbě rozumím. Jestli je možný, jestli když člověk prožije nějaké trauma,
tak jestli to zůstane nějaká stopa vlastně v tom mozku a jestli se to dá nějakým způsobem jakoby odstranit nějakou vhodnou terapii, nemyslím přímo třeba operací, aha, nebo jestli aha, je to spíš aha. dotaz pro psychiatra. Nebo... Máte psychické trauma, máte na no, myslím jo. třeba tak. A jestli to i souvisí právě, jestli se to odrazí na té mozkové hmotě. Na hmotě ne, to je funkce, že jo. A to je otázka paměti. Samozřejmě, když ta záležitost nebo ta událost je provázená emocí, což nějaké psychické trauma je, tak se daleko víc do té paměti vtělí. To je obranný mechanismus organismu. Že? Když něco je pěkné, hezké, no tak na to zapomenete, že? Ale když je nějaký malér, tak si to pamatujete. Ale je otázka, jestli ten mozek tu kapacitu má na to, aby si pamatoval úplně všechno podle mě. To si myslím, to nevím, jo, nejsem koukolík, ale vemte sny. Sny jsou bizarní situace, který vám ten mozek naskládá prostě, vy si myslíte, že nikdy nic takového nebylo, ale ten mozek to nevymyslí z nuly. On to někde musel buď vidět, číst, nebo jo, cokoliv prostě. Takže si svým způsobem si myslím, že paměť je absolutní, akorát je o toto z ní dostat. A samozřejmě, že tyhle ty silné emocionální zážitky, ty se tam imprimujou hodně, ale nemá to žádný morfologický podklad. Jo, tý hmotě se nestane nic. To je difuzní funkce, globální funkce paměť. Jo. Kde je, to nevím. Neurovědci milujou hypokampus, to je taková oblast ve spánkovém laloku, ale to jsou spíš funkce, kdy my víme, kde nejsou, ale nevíme, kde jsou. A to, kde nejsou, je to dole mozeček a mozkový kmen. Dolejšek mozkového kmene. Tak, je pravda, že učení se cizích jazyků je mimo jiné i prevencí stařecké demence či Alzheimera? No, moc asi ne. No, jako když máte na Alzheimer přijít, no tak on přijde. Teď se objevují léky v experimentech, který dokážou oddálit nebo dokonce zamezit jeho vzniku. Je to zase to, co bylo u nás v operativa prevence, tak tady taky je to prevence. Zasáhnout před tím, než se to rozběhne. Stařecká demence. No. Cizí jazyky, já nevím, tak jestli stařík, který už je na vozejku, potřebuje ještě třeba sanskrt. Proč ne? Ať se učí, bude veselý, bude mu to jako... něčemu, ale že by kvůli tomu to se vyhnul tomu Alzheimerovi, to ne. Lze poznat zobrazeně, či snad pouhým okem, dopady na mozkové struktury následkem dlouhodobé spánkové deprivace? Jaký vztah to má k Alzheimerově chorobě? Tohle jsou otázky, které jsou spíš na neurovědce, neuropsychologii, ne na mě. Já se zabývám tomu hmotou, já jsem svým způsobem jednoduchý řemeslník. Ale morfologicky, aby něco se projevilo na mozku, tak to už musí být jo, něco pořádného, takže nějaká spánková deprivace ne, to tam neuvidíte. Něco jiného bude už, když to bude EEG, nebo když to bude nějaký funkční vyšetření, ale určitě ne morfologicky. A jestli má dlouhodobá spánková deprivace vztah Alzheimerově chorobě, asi ne. Nic se neprokázalo, co vím, ale není to v oblast, kterou bych nějak sledoval, takže nechci tady mást. Jakože by ty nespaví byly blbší zase. Jsou unavený. Tak tady už jste naznačil odpověď, ale kde se podle vašeho názoru bere vědomí? No vidíte, to je možná ta otázka, na kterou bych chtěl odpověď. To je možná ono, protože to nevíme. To je difuzní globální funkce v tom velkém mozku. Je k tomu třeba vigilita, která je horní část mozkového kmene, mezencefalon, já nevím, střední mozek, mezimozek, já si to pletu ty české názvy. A ta dělá vigilitu, ale to vědomí je někde ještě nad tím. A stěží můžu najít morfologický základ, když vlastně nevím, co to vědomí je. Všichni to nějak cítíme, co to vědomí je, ale těch definic je plno, že to je filozofická, medicínská, ta je ještě nejsnažší, ale sociologická. Má třeba společnost vědomí? S největší pravděpodobností ano. Jo, takže to kdyby, na to by mě zajímala odpověď. Kdo se zeptal? Abych poděkoval. Nahoře. Děkuju. Jo, tamhle. No jo.
Dobrý, dobrá otázka. Tak, někdo z publika? Už to nesu. Pane profesore, vy jste mě povzbudil, to jste řekl, že vlastně jste ten dělník. Víte, vy rozumíte? Nerozuměj. A já to nebudu. Můžu se snažit. Vy jste mě povzbudil naposled teďka, jste řekl, vy jste ten dělník, který vlastně ten mozek opravuje. Tak se vás zeptám, když je zavedený šant, tak to je vlastně drenáž. Ano. A je možný, že ten šant koroduje? Cože? Koroduje. Koroduje. Nepak, jakože byste tam měl rezavý. No ne, jinak, když se prostě zavádí třeba, já to znám při zavlažování rostlin, když se zavlažují vlastně, aby prostě neuschly, tak tam vznikaly řasy. Já předpokládám, že tento biologický systém bude taky složitý. Může se stát, že ta trubička vlastně se stane časem neprůchodnou? Může. Tam je 35% komplikací u zkratových operací. Jo, to je geniální operace, protože ta pomohla už milionům lidí. Ale je to cizí materiál do těla a komplikací je tam 35% a z toho půlka je mechanická, že ta chlopeň, která to vede, nebo ten ventil, ten nesmírně jemný zařízení, tak se to mechanicky poškodí a druhá polovička těch komplikací jsou infekce, protože je to cizí materiál. Ale většinou zařve ten ventil první mechanicky a většinou infekci podlehne ten konec, který je v břiše, protože to je nejčastější místo, kam to dáváme. Ale v operace geniální. Jo, ten člověk začne se pomočovat, začne blbě chodit a bude blbej. Toho si v okolí všimne. On ne, že jo, demence je výborná v tom, že je ten nositel, tomu je to jedno, jo, to otravuje v okolí. Takže tady taky. Přibližně do jakého věku, jestli vůbec, je mozek schopný regenerovat buňky zničené alkoholem? Ale to už jsme si řekli, to neregenerujou, ty buňky jsou pryč. A je fakt, že alkoholici, takový ty opravdu, co jsou pracovití, co to neflákají, tak tam už je vidět atrofie mozková. Oni mají daleko víc té mozkomíšní tekutiny, oni mají ten mozek jakoby takový cvrklejší, takže to poznat je, ale do jakého věku? Maximálně do těch 18. A to většina lidí ještě není notorický alkoholik. Později už to nepochybně nepomůže, ten alkohol. Ne. Co je zralý člověk? A co je mladý? Aby jsme nebyli jako nekorektní, že jo? Ta mozková tkáň se ani neliší. Když přijdu na sál a ta hlava je otevřená, tak já nepoznám, jestli operuju 20-letého nebo 60-letého. Ten zlom je někde kolem 70. Pořád se říká biologický věk, že křepký 80-tník, na kole jezdící 90-tník. Tak úplně pravda to není. Ten zlom je kolem té 70, kdy ty reparační mechanismy, a to není mozek, ale všechno ostatní, už nejsou tak dobré. Ale ten mozek pořád bude vypadat stejně, snad bude trošku atrofický. Na čem to bude vidět u starších lidí, je na cévách. To, jak jste tam viděli to aneurizma, tak ta karotida, ta krkavice, ta bude bílá, protože ve vně bude usazený vápno, ateroskleróza. Ale na tom samotném mozku ani ne. Dobrý den, jak často uděláte chybu? A jste opatrnější s věkem? No tak určitě jsem opatrnější, to je nepochybný, to je zkušenost, to není o ničem jiným. Ale jak často to... A když vám řeknu, že denně, no tak se rozutečete, když vám řeknu, že ji nikdy neudělám, tak je to blbost. Samozřejmě, že ji udělám, ale jde o tu frekvenci.
Ta by měla být hodně malá. Naše komplikace u těch velkých věcí se pohybují kolem 1-2%. U těch nejzávažnějších věcí máme do 10% komplikací. Tam musíte vážit, co je pro toho pacienta přínosnější. Kupříklad ty arteriovenózní malformace, co jsem vám ukázal, tak ty se dělí do 5 stupňů. Vím, že když budu dělat 4-5, takže nějaký malér bude. Takže je neděláme. Na ty se jenom koukáme. A pak jak u čeho? Ale jak často, to se nedá říct, to jde o to, jak ty choroby přijdou. Ale ještě jde o to, jestli je to chyba nebo není chyba. Těžko říct. Je, samozřejmě, občas. Jste v rodině 3 generace. V čem vidíte pro každou generaci zásadní rozdíl v pohledu na obor? Díky. No, to je strašně jednoduchý, ale tátovi šlo o přežití. Pacient žil nebo nežil. Jak tu nemocnici opouštěl, jestli horizontálně nebo vertikálně, to svým způsobem je nezajímalo. Nás v současné době zajímá kvalita života. My děláme u dost věcí psychologické testy před, po, jak jim pomáháme, jak jim ubližujeme. Ideálem pro nás je, když se ten člověk vrátí tam, odkud k nám přišel. Vzpomeňte na primáře Sovu. S tím bych vydržel možná i minutu, kdybych byl hodně tolerantní. On tam v jednom rozhovoru říká, že chirurgie byl ortoped, že jo? Má tu závračnou vlastnost, že člověka mění jednou zásadně a provždy. No to je hrůza. Jo, to je opravdu hrůza, hrůz, to je Mengele. Tenhle ten člověk. Já toho chudíka znal, on se za to styděl. On říkal, to mi napsal Dítl. Dítla jsem taky znal, s jeho dcerou jsem chodil jednu dobu. Pak jsem ji opustil kvůli nějaký Meklový, protože ta byla vyvinutější. Jak to ten Dítl tam napsal, nevím. Ale to je přesně to, co nesmí být. Ten člověk pro nás je tak, aby se vrátil tam, odkud k nám přišel. Když dělal raketového inženýra, tak aby dělal raketový inženýra. Výsledek, dobrý výsledek je, když zahradník dělá zahradníka. To je fajn, že jo? Ale když univerzitní profesor dělá zahradníka, tak je někde něco špatně. A pro toho mladého mýho to budou ještě jemnější neuropsychologické dopady toho, co dělají. Oni budou operovat míň, nepochybně, protože bude víc těch alternativních technik, ale budou mnohem opatrnější, protože budou snižovat ty rizika komplikací a budou víc koukat na tu neuropsychologii, kterou my děláme zatím spíš jako koníčka. Dobrý den, už jste říkal, že mozek nejde natrénovat, je ale možné ho naučit určitý nový způsob myšlení, například takzvané logické, matematické myšlení a tak dále. Děkuji. To nevím. To nevím, možná, že jo, možná, že ne. Jako zrovna tu matematiku, asi na to člověk musí mít buňky. Teď jsem včera někde četl, že kvantové fyzice rozumí na světě asi 5 lidí. No, tak já určitě ji nerozumím, že jo, to, abych byl šestej. Ale jestli se, určitě jde naučit plno věcí, ale jestli zrovna třeba abstraktní matematika nebo kvantová fyzika, to nevím, to asi ne. Dejme čipy, pak budeme všichni umět kvantovou fyziku. Tak, teď to byla bitva mezi otázkami. Jaká je pravděpodobnost toho, že mozek bude v budoucnosti schopen života delšího než 130 let? Mozek sám? Bez toho těla? Ne, tam... Ty buňky, všechny buňky lidského těla, mají naprogramovaný, jak dlouho budou žít. A ten limit je opravdu spíš někde kolem té stovky, ne kolem 130. Jo, takže jestli se nám někdy podaří tuhle ten program změnit, tak to bude ohromná revoluce, kde bude trošku diskuze, jestli je to smysluplný. Tělo bude chátrat, mozek sice bude žít, ale nebude tak výkonný. Chudinka soudružka Maláčová se rozpláče kvůli penzim, že jo? Takže... Těch 130 určitě nemáme naprogramováno, těch 130. Opravdu tak někde kolem té stovky a ono to asi stačí. Víte něco bližšího o stavu Michaela Schumachera? Aktuální stav predikce vývoje? Mě Schumacherovic rodina nepověřila
abych informoval českou veřejnost o jeho stavu. Takže bohužel. Co si pan Beneš myslí o koronaviru a poprasku kolem něj? No, černá smrt vypadala jinak, že jo? Je fakt, že my máme dobrou historickou zkušenost, protože černá smrt se zastavila u Chebu. Jo, Evropa zařvala, my jsme se zasměli dobře, proto byl Karel IV. Tak asi taky tak úspěšný. To musel být jeden z faktorů. Proč, to nevím. Ale infektologové nebo epidemiologové definují epidemii jako 15 onemocnění na 100 000 obyvatel toho daného místa. Ten koronavirus, já nevím kolik, to je 8, 9 tisíc, asi na 30 milionů. To zdaleka tohle to nesplňuje. Na tom koronaviru je zázračný to, že je to nový zvíře. Úmrtnost na chřipku normální naší, to, co teďka máme epidemii, je asi 7%. Na tuhle tu věc je to asi 2% nebo 3%, tak nějak, jo? Takže to se nedá srovnávat. A nepochybně na chřipku, která nám sem chodí, se strašně blbě dělají vakcíny, protože ten virus mutuje. Co jsem zaznamenal, tak tenhle ten koronavirus nemutuje, on zůstává takový, jaký je, takže není pravděpodobně daleka doba, kdy na to bude nějaká vakcína. Ale je to zase pěkný pro to WHO, že jo? To je jak ten polštář na hlavě, nebo ty, co mluví pomalu. Setkal jste se někdy s případem, že se pacient uzdravil sám, například pomocí psychosomatiky? No bez té psychosomatiky, jo, to, že by se uzdravil, to... My děláme taky plotínky. Výhřezy, plotínek, to je bolest. Prakticky každý výhřez plotínky se nakonec nějakým stylem usadí sám. To, že to operujeme, neznamená, že je to úplně nejchytřejší. V operace má být až to poslední. Takže tam je spontánní úzdrava jasná. Ale že by byl nádor a zmizel nádor, zmenšil se tak, jako tam ten, co jsme viděli, to ano. Ale jinak jako, že by se pacient uzdravil sám jako pomocí nějaké ajurvédy, nebo tam je pod tím ta psychosomatika, nebo že by si píchal jehličky do očí, nebo kam to píchají, to jsem neviděl. Máme dost pacientů, takový ty léčitele, on to má kde kdo. A mě vždycky mate, co tam dělají u nás. On je léčitel. Co tam leze? Proč se nevyléčí? Jo? On si tam lehne, teď tam leží léčitel, má ještě sebou nějakou tu virguli a nic. Je mu furt špatně, takže ho nakonec musíme uoperovat. Na druhou stranu, to je tak absolutně paralelní k tomu, co dělám já, že když mi řekne pacient, že jde k léčiteli, ať jde, ať tam ty prachy vyhodí. Ale ať přijde na tu kontrolní rezonanci, kdy chci já, to ať nezanedbá. Jo, takže je nějaký léčitel na Moravě, ježiš, já si teď nevybavím to jméno. A ten těm lidem říká, že se mnou spolupracuje. V životě jsem s ním nemluvil, v životě jsem ho neviděl, ale on je fajn, protože on těm lidem řekne, jděte tam, máte nádor. To je poctivý člověk, který ať si ty lidi léčí, ať s nima dělá. To jsou všechny takové ty medicíny. Tam nenajdete jasně řečeno, co ještě je medicína a co už ne. Tam není nějaká jasná linie. Jo? Podívejte zrovna na tu ajurvédu, že jo? Nebo na to, kolik doktorů dělá různou šamanérie. Jo? To si vezměte kokosový sukinky a rumba koule a můžete taky léčit. Nic proti tomu. Kam myslíte, že má mozek nakročeno z pohledu evoluce? Vidíte jako reálné, aby jeho kapacitu rozšířili v budoucnu nějaké integrované IT nanotechnologie? To určitě, to je to, o čem jsem tu povídal. Ale na druhou stranu, morfologicky a víceméně i funkčně je ten mozek stejně starý jako Homo sapiens. On se nezměnil morfologicky, on se změnil funkčně. Jo, daleko víc toho člověk dokáže, je to tím, že většinu času už nevěnuje zhánění potravy a má čas trošku, pak je to dáno tím, že chlapi jsou líní, že jo, bez lenosti chlapský by nebyla, to by furt ty ženský tloukly to prádlo, že jo, ty potoky. Jo, celý vývoj je založený na mužský lenosti, protože radši to vymyslím, že jo, a věnuju tomu daleko víc času, než to udělám. Ale co s tím udělají ty nanotechnologie, to je to, co jsem říkal. To už nebude homo sapiens, ale homo technologicus, nebo něco jiného, nového.
Pane doktore, víte, kde je v těle duše, emoce, city? Je to v mozku? Děkuji. Nemůže být jinde než v mozku. Je to v mozku. Ale kde je duše, to nevím. Párkrát za kariéru zdrhla. Ale neviděl jsem ji. Takže ono taky, co je to duše? To je zase ta definice, že jo? Já jsem absolutně nevěřící, protože ten obor je tak racionální, že tam není moc místa pro nějakou víru. Takže duše, emoce, city. O emocích se říká, že je to limbický systém. To je od čichového nervu takový jako oblouk podél toho těch drah, který spojují obě hemisféry dopředu, dolů, do té oblasti, které se říká hypokampus amygdala. Tak tomu se říká limbický mozek a to má být jaksi zodpovědné za city. Ale není to určitě jenom to, protože city mají taky racionální složku. Jak pocit nebezpečný otřes mozku pro jeho funkci? Hodně. To je absolutně podceňovaná věc. Máme jednu chorobu nebo nemoc nebo úraz, tomu se říká difuzní axonální poranění. To je poranění, kdy ty vlákna praskají, trhají se. A na jedné straně spektra tohohle difuzního axonálního poranění je ten prostý otřes mozku, kdy si každý myslí, že ten pacient se zvedne, nebude si 5 minut pamatovat, ale jinak, že bude úplně všechno v pořádku. A na druhou stranu jsou stavy, kdy ten pacient zemře. Nikdy se z toho bezvědomí neprobere. A to je spojité kontinuum od tohohle až po tohleto. Takže otřes mozku je per definicionem lehká forma difuzního axonálního poranění, kdy nějaké axony se potrhají a je-li to opravdu otřes mozku tak, jak má být, s tím bezvědomím a s tou nějakou amnézií, ať už retro nebo anterograádní, tak ty následky tam bývají skoro vždy. Je to únavnost, je to poruchy soustředění, jsou tam poruchy paměti, cokoliv tam může být. Takže kupříkladu z tohohle pohledu box, to je úplná zhůvěřilost, to není šport, že jo. Těžko může být športem něco, kde smyslem je uvést toho druhého do bezvědomí. To jaksi neberu, nebo to nechápu. Tak máme čas na poslední otázku. Budeme ji mít z publika, nebo necháme elektronickou? Dobrá, tak tady v minulosti, to jsou, tak ještě to je vlastně možná podotázka toho otřesu mozku. V minulosti proběhla kampaň na téma nebezpečnosti hlaviček ve fotbale. Je to opravdu pro mozek škodlivé? To je zazvono. To je jenom o něco lehčí. Jo? A tam bylo, já jsem k tomuhle přišel jak nevinný, protože já traumatologii nesnáším. Ty lidi si to načnou neodborně na ulici a my, aby jsme to odborně dodělali. Jo, to je nejchmurnější oblast oboru. A přišel za mnou medic z naší školy, první lékařská, 55 let chlap, dospělej, a tady na to mě navedl. A on do toho byl nadšenej, tak jsem si o tom sehnal literaturu a tak dále. A ono opravdu je popsána jednotka, kdy po těch opakovaných drobných úrazech vzniká v dospělosti demence. Dokonce to prokázali na Novém Zélandu u fotbalu. Nevím, co za styl fotbalu to byl, jo? To kdo ví, co tam ty Maorové s tou hakou dělají, ale je to nepochybné a je to jasné a v každém případě si myslím, že když ty velký dospělí, jako já nevím, ten jak ho zavřeli, jak se jmenuje ten fotbalista? Řepka. Řepka, tak ten, jak si do toho tou hlavou tluče, jak chce, že jo, do toho balónu, tam je to fuk, ten si neublíží, blbec, ale ty děti by to dělat opravdu neměli. Američani mají zákaz do 12 let a jako určitě něco takového by u nás mělo být a určitě k tomu dojde, protože skoro všichni, co tu jste, si pamatujete, že na lyžích nikdo tu helmu neměl. Teď se koukáte na člověka, který ji nemá, jako na bílou bránu. Na kole. Každý jezdil bez helmy, že jo? Teď? Pár blbců, že jo, se vždycky najde, ale většina už... V hokeji, ano, přesně. Jo, takže tohle to je jenom vývoj, který doufejme, že povede tou správnou cestou. Tak pane profesore, moc vám děkujeme. Já taky děkuji. Já jsem takový to...